Zík. Tak jo, páni a dámy, vítám vás na Twitchi. Dneska jenom na Twitchi. Se mnou je tady Doom a... Taky, jak to máš ten nick vůbec? Nemasita. Tak, v ofu, než se tady k nám připojil, tak jsme tady s domem stavili a upravovali terén. Hlavně dom tamhle vzadu zapracoval. No to vám musím ukázat. Mám to ukázat i takhle přes mapu. Tady včera byla ještě hora, která už tam není. Včera byla hora a už tu není. No, ona se vypařila. Ne. Napsalo se lomeno kat. No. Jak je ten příkaz? Pak nenasitovi. Hele, se ti zobrazil creeper. Na Satovi, pokud si to osvědčíš, tak ti tam sem dám přístup taky. Stavíš. Zatím mám dobrý ping. Jo. Hlavně to celý nezbouvej, pojď se podívat. Tam jak jsme se bavili o tom vchodu, jo. O těch třech teda. Tak a já jdu něco dělat. Mohl bys mi půjčit taky krumpáč, ne? No, ale to dělávám. Počkej, teď já mám... No jo, musím počkat, no. Tak jako co? Máš tady, já tak dodělám. Ale ty nechceš ten můj? Já dělám ty velké plochy. Jo. Tohle mě vždycky vybudí, jak tam zasyčí. Už já jenom říkám, hele, už jsi na to zvyknul, jo? Denny bude dnes stream. Ty bych taky pustil stream. No, jestli to máš nastavený, my jsme se k tomu přece nedostali, že jo? No, to je trošku problém. Máme dost toho, ne, to je vlna. Ty té rakoty asi moc není, že? Ne, já jsem ho vyjazdu. Jo. Budu té rakoty vyjazdu. Nevadí, vůbec se nic neděje. Tak. Já ještě něco musím říct. Masita nehlaší, vychází. To ti nevychází, nebo co jsi říkal? Nemasita nehlaší, odchází. Odchází? OK, no. Já neodcházím. Ne, ale... Takové to, že odejdeš a nikdo neví kam. Já vím, já jdu prostě pro mlíko. Máš žízeň, jo? Ano. Tak to se vyplatí, no. Jde pro mlíka, už se nevrátí. Jestli nebudou mít plnotučný, tak proč by se vracel? Nebo takhle, že jo? Zrovna nejhorší mistrová na 3 měsíce je tak malá, že bych ji mohl vzít pod krk jednou rukou, pod krkem jednou rukou a zvedat ji jako činku. Koukám, někdo má, perník má dobrou českou spisovní, no. Ale to nevadí. Hej, hop. Já už to ne. Bo to chceme všechno zrubat? Ne, já teďka vyznačuju na budovu, víš? Jo. Tohle celý jako půjde dolů. Tady ten kus. Jsou tři vchody vyznačený, takže jako jo. Tak na ty pravý straně to můžeš vyndat. No. Jestli se ti chce. Víš jak ty máš ten diamantový F1? No. Já mám efficiency 4 na tom. Amber, nerozbitnost. Akorát se rozbíjí, no. Takže.
Já ještě tam budu něco rubat, tak já ti dám ten můj, co použiju. Já jdu teda rubat. Počkej, ten kope jeden blok nebo jak to je? Jo. Okej. Okay. Ale furt lepší než ten diamant. Mhm. A tady to můžu zrubat? Počkej, já tam vyběhnu, vydrž. Dělej, vyskoč tam, kde? Tady. Tady to. Ber to tak, jak si je poslední vchod a ten je tady někde, já ho nevidím. Tak, tohle je roh, jo. Takže tamhle to nalevo, už ten vedlejší blok, už to můžeš dát pryč celý. Vůbec nevadí. Právě je docela trošku problém. Myslíš, bude dobrý Darkwood a bříza k tomu? Možná, že jo, viď? To tady nějaký je, to... Půjde. Nezavím, myslím. Tak. Kouřový sklo. Ráda. Já jsem chtěl... A vypadlo ti to z hlavy, ej. Ne, ale... Ne? Jak to, že ne? Ale... Rozmyslel jsem. Jo. Pak to nech na jindy. Ono, o nic přece nejde. Já to řeknu mimo. No jasně, nebudem to probírat do streamu. Se to třeba nehodí, tak to si udělal dobře. To je potom. Ne, hop. Tak. Takže. Chceš to mít rovný nebo mírně do terénu? Počkej, já tam běhnu, jo, vydrž. Kde seš teďka? Hele, tady máš uhlí. Jo. Já bych to zatím zarovnal, no. Jakoby, když půjdeš sem takhle. Tady. Jo, už běžím. Tam to ještě nekončí. Moment, tak já to musím oběhnout celý. Chceš dát to? Ne, to už tam skoro jsem. Když jsem opustil svoji resku. Ale já ti to vyznačím, že by se to zarovnalo jenom zatím takhle. Když tak až mimo stream, že jo. Takže tady ta celá strana, jestli máš na to náladu. Hlavně připrav, ať nepřijde mimo materiál, jo. Padla ti liška. Mm-hmm. Zase jdeme. Ale dobrý by bylo, kdyby ty lišky se daly používat i jako, že ti budou nosit materiály, že? Jo, od toho máš alaje. No jasně, no, jenže ty jsou nespolehlivý. Tak vezmu. Jakoby můžeš je použít na automatický sklad, ale... No, já s tím nemám zkušenost, takže pro mě jsou nedůležitý. Tak. Je, to ještě daleko, já nemám klasickou lopatku a jsem nadspanej, tyjo, nemáme sud. Nikde? Nevím. To je vykradlý. Vyhodit... Kostě. Nechci vyhodit, tvrčky bych si mohl udělat. Nevím, mavkuje. Jo, a já tady nemám oprávnění. To chtěl pomoct? Ne, já jsem si tady chtěl položit crafting table, ale zjistil jsem, že jdeme oprávnění, tak... Ale tak můžeš jít ke krafťáku, ale nevím, jestli na to budeš mít taky oprávnění. Třeba tamhle jaký... To jsem zkoušel, nemám. Nemáš? A co chceš vycraftit? Já jsem si chtěl jenom vycraftit tento meč.
Jo, hele, tak dej chat, zkus dát lomeno craft, jo. I když nemáš svůj stůl a mělo by ti to snad fungovat, ale nevím, jestli to funguje v restce. Nemůže, protože má tak velký rank. Jo, takhle. Nefunguje. Protože ty máš takový rank influencer a pak tam mají orka, helper. A z čeho chceš udělat krumpáč? Z mých diamantů. Jsem hodil diamantů. Jo. Čtyř. Tak vydrž, já tam za chvilku doběhnu. Udělám ti dia. To pak probereme nějak, jasný. Se vyspí mezi tím. Pojď do mý bejsky. Jo, jsi tady. Tak pojď. Já aspoň vysypu ten kobol, co teďka nepotřebuju. Tak, vydrž. Takže. Meč, dřevo. Těžkový oči, já jsem zase udělal něco špatně. Tak, hned to bude, jo? Meč je takhle. No, Domene, teď se tam prosím tě nepleť. Víš přede mě, jo? No a tady máš nějaké tyčky, tady máš tohle, jestli chceš kostě na zahrádku, co ještě bych ti dal, jídlo máš? Jo. Fajn. Dejme tomu, že ho využíváš jako odpadkový koš. No, už mám plný inventář. Počkej, já ti hodím znova, pojď sem. Až mám plný inventář. Co jsem říkal? Hele, tak už mu ukáž, kde by mohl bydlet, že jo? Jo, Fred, bude asi rozumnější. To bude rozumnější. Dva. Říkal jsi minimálně 16, tak to je jeden chunk, byl daleko. Abych řekl, že by mohl bydlet... Vezmeš mapu někde jakoby k ty vodě, nebo napravu, nebo tam jak je taková ta fajfka pod tebou, nebo jak to máš, nebo až za ní, u moře. Tam to vypadá dobře. Ale zas to bude mít daleko, než se udělá cesta, no, k bráně. No, asi ještě tak uděláš. Není zase tvoje průk. Za jak dlouho se ti opraví ten krumpáč? No. Zvyšuje životnost itemů. No to tady nevím. Já jenom vrátím. Máš vystavené diamondy? Tyto emeraldy a zlato? No, jenom trošku. Jo. Je, trošička. A tady máš ten. Počkej, mám ho? Jo, mám. Teda nechám ten zatím si půjčenej od tebe, ne? Co ty jo, na to? Jo, okay. Jakoby ten, to je to, co vidíš tady, je vážně jakoby zlomek jenom. Jenom taková drtka, no. Jak bysme to nazvali, že jo. No. Co? Nebyli těžit s mým krumpáčem a jak dlouho? Hodinu a půl? Jo. A pak už jsme to nemohli dávat ani do batohu, jo? Máš taky batůžek a každý level se ti to znavyšuje. A jo. Už se ti přidá slot. Nedá. Já nevím, po jaký úrovni to je, aspoň mi to takhle majitel říkal. Musím ty věci někam dát, už mám zase plný No.
Ještě nic není, počkej, až začneš pořádně hrát, hej. Já mám celou čest koblu. No. Pojď za mnou. Jde tady. Se jenom podíval na mapu, kde bys teda mohl bydlet. Chceš vodu nebo pevninu? No, tak aby to mělo... U vody. No, tak nebo to... Aby blízko, jestli toto. No tak kousek od tebe, tam jak je ta prohlubeň. Tam je voda a je tam kousek i moře. A pak za tou prohlubní, za tím kráterem, když se tak vezmím, jako by ta hokejka, tak tam je dobrý plác. A možná by tam byl i dobrý mostek přesto. A tím pádem by se dala... Tím pádem by se dala i napojit cesta. Už mě to zase krešlo, moc mluvím. Takže by si zase byl... No musím chvíli vydržet, no. Tady máš takové krásné stromy, vodičku... Toto je hustý docela. No, ne, to jsi ještě neviděl, ještě další. Jo, anebo když půjdeš do hlouby jeskyně. Máš tady ametistové jeskyně, mushroomové jeskyně, nedrové jeskyně. Je to kombinované. Dobře. Počkej, já se jenom tady pozhlédnu. Mušky nepotřebuju. Já se to despawnovalo. Dej to po. A ukážu ti přírodní. Tak. No, dal jsem ti. What? Ale. Tady pojď. No. No. Tak to jo. A tady pojď. Okay. Tady máš hobitírnu. Hm. To creeper. A vím. Nevím, jakože... Já si přiznám, toto se mi docela nelíbí. Co? Máš s tím problém. Máš s tím problém? Člověk se tě náhledá blíž a ty řekneš, že se ti to nelíbí. Ale ne, můžem počít. Takové krásné místo a někdo odpoví, máš s tím problém. Pojď nahoru. A co by? Pojď dolů. Pojď dolů. Pojď nahoru. Dělej. Já jsem tady. Mi to nepřepíná bloky zase. Jo. Tak počkej, jdu si jenom tady. To je dobrý. Do raketky. No, já bych se zhaslo lampička. Já tak už vím, proč nepoužíváš tu moju elitru. Že by si zas byl moc rychle. No, já jsem mu zhasla lampa, kávy. No. Ale nic, kávy se zhasla lampa. Ne. Zlejím. Jo, nezapomeň říct o Shelby Kaya. To hraje taky Minecraft? Ťuká na sklo občas. Jo. Tak když potřebuješ na záchod, taky máš přesvědčit, hele, teďka hraju Minecraft, víš co? Jako. A bylo by. Okay, Darkwoody. Fajn. Okej, okay, tak tady je portu, a tady si můžu tady to můžeš. Jdu po A. Grand Canyon. Tam hledat dál. Já bych se zabydl tam na tom vrchu. No, jako vím. Jo, no, ale... Jak to řekl? Dobře, hledám dál. Takhle...
Takhle, tak. Pojď. Jo, já nedosáhnu na jeden, na jednu kostku. No proto. Jo, do prčic, mám zůřel, tak dej TPA. Do prčic, hodit se. Jupi. Jeden vchod, druhý vchod. Ale kuž. To se mi líbí. Jo? A když bys našel ametisový jeskyně, tak zase to, prosím tě něco zkus najít. Teda ty, víš co, šádry. Šádry, proč tomu říkám takhle? Šárdy. Kardy, tak. Tady jeden, druhý, třetí vchod. Tenhle je poslední. Tady bude okno. Jo, a když náhodou pak se budeš vracet přes bránu, tak dáš lomeno home, pokud nějaký už máš, jo. Ty jdeš v tým projdu. Projdeš tam, ale zpátky už se dostaneš jenom přes to, přes příkaz. V nedru. No. Což není takový problém. Na jednu stranu. Tak vrací. Jdem zpátky. Tak a teď jsme úplně někde jinde. Jo. Jupi. To se vyplatí, ne? Ano. Takže. Tak trochu bych řekl. Mám dát TPA? Jo, dej. No, dal jsem ti. Jo. Hledám. Tady je baži. Jsou tam nějaký slajmové? Pozor na moje uši, prosím. Tak. Přibydlet v džungli. Jungle? Že bych chtěl bydlet v džungli? No pojď, Tarzane, pojď, kaky. Sorry, já jsem si šel pro kapesník. Wow, tady bude, že tady bude druhý. A když si sundám armor a poběžím, tak už je nenajdeš. Sundej armor, já nemám místo, ale. Tak ho vyhoď. Tak čekej, ne, čekej. Jo, Česká, pojď se takhle pojď. Mně. A otoč se. A přikrč se. Hotovo. Je screenshotu. Ne, ne. Jojojo. Jojojo. To vypadá, že kdyby se zlámal z kopce skoro. Ale ne, zase perník. Perníku měl bys dávat. Perník asi má to, málo cukru na tom perníku. Jsi má us... Mně se líbilo u toho, aby mu to zbrzdilo ten pád. Další Enderman tu je. Tak jo, tím. Čau. To zabydlí. No. Tak kde bys chtěl bydlet? No někde u vody, aby jsem tam měl krásný bývat. Najdeme vodu.
Najdeme vodní. Co to bylo za skeletona? Já nevím, jako. Chceš hodně vodíčky? Among Us, jo. Jo. Já hraju Among Us. Jo, ono je víc těch verzí, takhle. Jsem viděl. Ne, chceš hodně vodíčky, dá mi typu a jeho botnu doma. Hele, tady je krásná jeskyňa. A je to hned kouhody, dej typu a. Tak nedaleko nás je taky voda, že jo? Ej, on má třeba... Dvakrát dál než... No, zase perník. Dělej dýpa. Já bych odpočítal, já nevím, 64 bloků, ať je ta reska, bylo by to. Nemyslíš? To máš kivičku a tady máš vodičku. Je tam vodička. Jopi, jde tam skočit. No, nedělej to. Tak vysoko. No, chceš? Se najdu. Hej, ale to je docela dobré. No, vidíš. Když si to tady vyrovnám. Není problém. Co tady uděláš? Dívej to. Vlastně musím mít vyspat zase. Toto nevypadá... toto? Nejlíp. To vypadá dobře. Hledám. Nebo... Nebo tady. No tady je Enderman. Dej to po. Počkej, já tady Endermana. Ok, už jde po mně Enderman. Tepa. Tak. Cool. Když dělej, bys... Fleto, dělej. Dáš teda, tepa, a? Čekej, já tady zabijím Endermana. Nečekám, ne. Zabijím, ale nebo zmizel. Asi zmizel. Tych tepa. Tak. A co tady? Tady je to krásný vody. Máš... No další Enderman. Tak se na něho nedívej. Tady máš další. Já se na něho podívám. Já chci Ender Pearl. Tak počkej, tak já tě zabiju. Takže tady bydlíš? Mhm. Sorry. Tak je... tak ne. Já měl looting. Já ostříhal ovci doma. A už tady přes půl hodiny běhám s tou vlnou, že jo? Mhm. Oh, zombík. Rotten flesh? Jo. Au! Tak já jsem chtěl střelit toho zombíka, sorry. Já jsem zombí, jo. Pardon, máš zelený skin, pardon. Ale nevypadám jako zombík. No takže. Zelený. Já si to tady vyrovnám. Tam nebo tady? Co? Tam nebo tady? Kouknu, můžeš si to propojit. Co je horší. No, zase zombíci. Zombíci, vy mě tady zase budete otravovat, že? Budeme. Oni budou zpívat tralalí, tralala. Oni budou zpívat spáločku. Zase! Počkej, kde to mám? Zomíci, vy mě máte rádi, nebo co? Oni zbožňujou, každého nového hráče musí potrolit, víš? Já tě slyším, kde seš? Já? V zombíku. No tak ty seš, oh, už se spálil. Jo. Ale máš tu odsaď 100 bloků. No, tak to by mělo stačit. Takže pohodě na... Takže co jste by se tady ke mně udělalo? No jako, máš to 100 bloků od té doby? Nebo od toho, co jsem ti ukazoval to první, vyvíš? Jo, to bude v cajku. A od nás to má... Jakou ti barví? Zdar
Ne. Aha, to je. Perníku. Od tebe to má 500 bloků a ode mě to má 300. Ješkovi oči. Máš to celkem daleko. Tady vážně bydlet? A to se pak nějak dořeší časem. Teďka hlavně ať se nastěhuje a má kde bydlet, kdyby náhodou ale z Gute, ND a takový ty věci. Ať se nastěhuje, vystěhuje, přestěhuje. Tak. Odstěhuje. Já nevím, co tady... Co máš tady třeba ještě za místa? Kdybys mi navrhl se bydlet. Se bydlet, to je dobré. Nové slovo, to si někde poznamenej, ej. Kolina zombíku, já piju. Vodku. Tak. Proč? Tož. Hele, je plná vzduchu. Hele, ten tvůj krumpáč se asi neopravuje, ne? Doma. Je hele, diamanty. Dík za odpověď. Jsem se zase hodně dozvěděl. Pak úžasný. Je hele, dvojte diamanty. Dam. Jako pes našel, ne, přidá novou jeskyní. Oj. Okay. Tak to si poznám. A já nemám ten krumpač. No. A kde seš? U sebe doma? Ne. Obsidian. Já nevím. No tak já půjdu asi sobě. Nice. Vyšlo akorát, jo. Dobrý, takže on se tady zbydluje, nemá tady stěny, ale... Tam má zombík s pumpkinem, který na mě přišel. Budeš bydlet s měkkým i nebo i s tvrdým? No! Jak se to vezme, jak to přijde, že jo, jasný. Okay. Kde je pan? Pan Masar je tady, jak si těžil, kámo. Neříkej mi kámo. Říkej mi kámo, kam na mám, ale... No. A hezli jsou na chodbě. Tak co potřebuješ, ten svůj krumpáč? No. Ale nevím, mně připadá, že se neopravuje. Nebo jo? Neopravuje. Má tam mendy. A? Ještě, že mám ty dva sudy. Opatrně, Masere. No, zase další zombie. Netrkej tou lopatkou. Netrkej. Je prčic. Ostroj spawnujou zombíci z pumpkina na hlavě. Počkat, já bych mohl použít ten krumpáč, že? Když dělám... Když bys ho tak mohl omrát. Ty šal. Do ty to barely dám, protože to je hrůza, kolik tady jsi tak obor s tou. Pod mluví, že nikdo ti nerozumí. On se stěžuje na kámen. Jej, kámen, nůžky zde. Jej. Začnu dalšího. Proč tady visí gravel, který pod ním nic není? To je takový kouzel. To je kouzelný gravel, víš? Jo, to je magic. Magic, no. Přesně. Ježiš, jsem to dal moc. Dobrý den, tady donatit. Dobrý den, tady se podívejte na můj dárek. Pane. To dokázal, pane. Já nevím. Máte tady nelegální blok? Levitující gravel. Magika. Doslova magika. Ne, nebudeš to ničit. Neboj se.
Mám kámen, Ne, to ale minul. koukej, za tebou. A co? Oh. Aspoň jde po tobě. Je slépka. Tady je lapis. Jak se to stane? Já chci trefit slépka, proletí tam ten, proletí tam netopíra, já trefím toho netopíra. Jak se to stane? Jak? To nikdo neví. Já vím, a tady máš pár ironů. Irony! Kdyby ti pochybil. The giant enemy spider. Ty jsi mi dal hlínu, protože já žádnou nemám. Však dál? Když ti nějaká bude chybět, tak stačí, když ti dom donese, tam jí máme hlíny v čárně. Jo. Celaši. Hlíny v pouši. No. Já jsem ti hodil, já mám se dva, já jsem... Možná až i za uši, ale to je asi jiná stránka věci. Tady pořád slyším zombíky. Tak někde bude třeba spawner nebo jeskyně, že jo? Jsi v kejvce, tak bojuj. Kejvky tak hm. Já žádnou hlínu nemám. Kam jsem si dal tu hlínu? Kdo se chce zabydlet v obsidianovém? Já ne. Jej. Ale ty obsidiany... Já nemám hlínu, kam si dal? Dal jsem ti ho do inventáře. Já nemám hlínu. Tak kecáš. Nekecám. Já nemám hlínu. A pak bude mít tu ruku... Ale ne zombík. V druhé ruku. Dobrý, dobrý. Zase nepotřebuji, aby mě praskl bubínek. Backpack. Nemám hlínu. Nemám. Tak chceš nějakou donést nebo co? Já mu tam hodím. OK. Tady ještě v Šalkru jsem viděl asi přes půl staku. Navíc, kdyby náhodou chtěl. No a tak jako to snědl nebo já nevím? Nevím. Tady máš ještě půl staku. Bych ještě vyhodil. Schody. Jo, už vím, proč jsem chtěl místo. To je, nedosáhnu tam. Hele, asi jsem mu hodil tu hlínu, nějak mu to zalagovalo Minecraft a spadl mu. To se musí naučit, no. Asi byl moc rychlý. Asi byl moc rychlej, přesně tak. A nebo je to nějak... Jo. Další dvě jablka navíc, jo? Jo. Jo, to se mi snad ani nevej. Hej, jenom z toho kousku víš, kolik padlo logu Darkwoodu? 350. Děláš srandu? Ne. Nedělám. Tak to bude, ale morda. To jo, no. Já ho stejně tady potřebuju, takže to zlikviduju. Mám doma. Spadla Wi-Fi. Jo. Když spadne Wi-Fi... Nekakaj si. Tak jako... Zombies. Jen mám na to dost místo, nemám. Hele, tuhle hlavu nemáme. To bysme jí dali. Jako? To je jenom pumpkin. Já vím, ale tak to nevadí. Máš dostatek místa? Mám. No. Pojďte zase ke mně, prosím tě, do bejsky. Nedávej to vedle sebe. Já no, to pak... Chci dát kobalt, jo. Nebo nějakou bednu si pak budu muset vyrobit. Abych neběhal. Mhm. Ale to není zase tak těžké běhat.
Není, jako, není to daleko, není to blízko, ale připadne mi to, že je to strašně daleko stejně. Tak. No, akorát budeš moc rychle a pak ti to... No, nesmí být moc rychle, přesně. Tak. Takže. Drn. Já to tam z druhé strany mám prokopaný, tyjo, abych se netrefil potom. Co tady bude? Supermarket? Lidl? No, přemýšlím, že z toho uděláme nějaký obchod, no. Pro villager. Tady si bude nakupovat u villagerů. Jo, to není špatný nápad možná, že bychom tady mohli jako udělat takovou base nebo něco pro villagery. A... Trading hall. Ahoj. Co? Jasně, my jsme si všimli, že to spadlo, no. No, spadlo. Třeba už pětkrát dneska. Jej. Já jsem si dělal vtipek, že já jsem dělal tu hlinu a ono ti to zalogovalo mají. Asi budu muset. Vyhodit tu hlinu. No, já budu si muset šetřit na nový ty počítač. A co to je? Teda na nový... To jsi se vyrobila teda brzo. To nemusí být počítače, může to být jenom sítí, jo? A to tak. Já se vracím zase k němu, 500 bod. OK. A jsem tady zpět. Zas. A hlína, dík. A hlína, kolik jak by řekla sousedka, který chodím pomáhat, ještě abys nadával, ty jo? Ještě bych to nedával, jo? Jsem si tady určitě zpívá, hraje si... Co? Kde jsi sebral? A jo, kosti. Hej, přijde mě to tady kopat. Tak, mám rychle. Hej, ale ne. Ale jo. Sněží. Nesněží, já teda nic nevidím poletovat. Já taky ne. Ale mě tady sněží. Mě ne. Mobile, co je ti? Já, když na té naší skupině vyjedeš trochu nahoru, tak tam je Invisible Water. To je source. A musíš si to nejdřív stáhnout, nebo budeš mít jenom odkaz, jo? Já mám svoje dobré resource packy. Jo, nebude ti padat sníh. Bany. Ne, já tam mám, že tady na té straně prší a tady na té straně sněží. No jo. Máš double počasí, tak jako proč ne, že jo? Double počasí prostě. Já se potřebuju... Já bych tuto zeď zbožil, udělal bych to tady. Zbožil. No. Ale mobile. Nevede? No. Podívej se. Žiiiit, jak to... Kaskader. Dívej se. Ne, počkej. Dívej se. Ale iron. What? Iron. Dívej se. Jako kaskadery. Tak budu potřebovat hodně jako... Tak tady přiletěl prostě. Hečnul si domhouse, legdáku. Mě to prostě baví, ta litra je prostě... Dobrý den, pomocník vám. Je, hele, mám horník 25 a to jsem vykopal jeden blok. Já nevím, já se musím podívat. No ty jsi tady včera vlastně nebej toho krumpáče, tak takovej, tak nemáš, že jo? Já bych měl třeba 12, nebo co? Já tady můžu i scelovat. O. Já mám horníka 12. A?
Živemu si starýma cobblestone. Půjde mi, počkej, no. Tady já nic. Jsem dostal 24, dalo no. mi to level 25, ale nemůžu si to claimnout. Musíš na to dvakrát kliknout, jestli je to takový jakoby oranžový a pak ti to zezelená. Jo, ale já mám jakože celou tu řadu až do 24, no. mám level 25 a nemám, a dál to nepokračuje. Tak jestli je tam 25 levelů, tak to je jasný, ne? Já, že to půjde do. Já jsem si nastavil jiný skin a stejně mám úplně ten stejný. No to musíš uložit. Jo. Tam, použij. Já nemám místo na klíče. To mám. Jsem dostal dva klíče. Za co? Za to, za levely. Ty bedny. Kolik máš level v jobu? Stavitel myslím 6, horníka tam je 12, jestli se teďka nepletu. Když dám job, stopnu. Ale já si musím ještě vyprázdnit, že... Nebo aspoň takhle, to bych ještě vyhodil. Sprunkwoody, ať mám místo, a hlínu. Gravel. No, konečně! Tak, co mi padne, jo? Od té klíče jsou modrý, že? Je někdo v helmu? A stejky? Stejk mám dost. Jo, ale pečený, víš? Já mám taky pečený. Hmm. 400 taky, nevím, kde jsem je sehnal. Okej. Okay. Jakoby u mě ve farmě. Jo. To tam, no. To proč já to nevezmu tím? No to bude těžší, než to tady celé zaplním. Jo, Dendermane, co tu děláš, kámo? Žel na návštěvu, na kafíčko. Heh, ještě já bych mu dělal kafe. A tabáček, kde se? Ne, já jsem to slyšel klíplo, kde je, tam je. Ojuj. Jsem ho flagl a on odešel. No, se vypařilo, to vypadalo jako když... Podíval a umřel. Vypadalo jako když se sundal rovnou, hej. Někdo spadnul vidra. Aha, tak tohle slyším tady poprvé na serveru. Ne, bo někdo oživil Ender Draka. Aha. Protection, no. Unbreaking. Jo, hele, Adamu se ozval. Fungují mi vůbec ty letky, ukáž. Já funguju, ale záž mi do obliče. Dlužíš mi tu lopatu. Ano. To ti neodpářu. To ti nedaruji. Mám to už tady zaplněné konečně. Tak. Doufejme na roč. Tady to budu muset zaplnit. Sorry, díro, ale prostě okay. Musíš být zaplněná. Ty mi budeš zaplňovat vodou nebo sodovkou. No. Nebo klouzmen. Cementem. Proč ne, že jo?
Cementem. Přijede příští týden, tak to zaplním cementem. Jo. A nevím úplně, jak mu tam teda ten cement dovezou, ale už je problém. Musí ho zpracovat do 30 minut, nebo do 20, aby byl k něčemu cement použitelný, teda beton. Co to je za skvělý ňoumo s brýlema? Přes naopak. On má brýle a dá si je naopak. Takhle. Takhle vypadá. Máte to naše někde najít, to je Gordon. To je Freeman. Jo. A já jsem ninja. Ne, ty jsi ninja turtles. Je, hele, další Enderdrag. Jako lidí tady bude lítat na serveru. Když zabiješ jednoho, tak můžeš spavnout další. Já vím, ale na to musíš mít ty hvězdy, nebo jak se tomu říká, že jo? Jo. Co se to děje? Tak hele, buď někdo spavne toho, vidra nebo draka. A já se jdu dívat. Jsem si udělal dům v endu, tím pádem můžu v endu. Tak, to by bylo. Zombíku, o, já tě vidím. A už zase jde po mně. Ne, tady je baby zombie, tady je děcko. Ne, děcko, ne, prosím. Já ani nemůžu hitnout, já ani nemůžu hitnout. Pidi hajzlik. Ne. Prosím, ne. Asi já... Oh, já jsem z něho sval hlavu, ho. Asi s kama vychy... Já si musím zabednit, s kama vycházej. No, těch ještě uvidíš za prvý a za druhý těch hlav, co tady padá. Jakoby já už mám třeba dva z taky těch hlav. Počkej. Já jsem někam uklidil maso. Maso. Tam já jsem ho dal. Ha, zombíců se ke mně nemůžete dostat, haha. Ne, můžou. Tak počkej, takhle, dík, tadám. Takhle. Ne, to se překlik. Další zombíci, ach jo. Pozor, neublíž si. Víš co, já si vemu tak kobostounu a jdu to tady zastavit. Už mě tady štvou. No já litrou letím na ten ostrov, kde je drak. Na 0-0, ještě 500 bloků. Letíš sejmout draka? Aha, pomáhám. Se budu dívat. Jo, jsem tady. Aha, tak Ender Drag, který byl? To byl ten... Vidr? Nebo co? Víte, co by mě zajímalo, kdybych plnul draka a dal bych home. Jo, jestli půjde s tebou, jo? Lmeno set. Já si tady nastavím. And love. Jak to tady provedu? Ne. Já můžu mít jenom jeden.
tady u... Jo, už jenom každou dimenzi jednu. Co, půjdem na draka? Nejdu na draka, na to teďka jsem na draka. Aha, oni tady chtěli udělat toho vidra pod tím portálem, tady jsou si. No. To udělal, no jo, je tady. Tak já si jdu zabít vidra. Já si jdu zabít vidra. Má někdo po sebe ten? To, co by měl mít kdo? Ježiš, jsem myslel, že Adama zabil. A už jsem si docela zvykl na ten reset. Jo, no to je chvilku, než si oči navyknul, to je celý problém. Mám ještě 3 pro doma. Okej. Kdo co? Mám bitcoiny, 4 od Adama, takže se bude těžit ještě rychleji. Bitcoiny? Co bitcoiny? Beacon, 4 beacony. On mi dal 3? On mi dal 4 a 2 hvězdy. A jeden ti dám, protože já mám už tvůj. Já už nevím, kam to dávat, já se snažím, abych měl nějaký prostor a tak dál. A nestíhám prostě. Došly hlavy. Já jdu. Tak, to by šlo. Tady je. Jo, tady. Ty hvězdy. Jo, tady. Tak nejdřív od něj dostanu hvězdy a pak mu je mám dát. Moment. To je zdržovačka. Abych zase letěl k baráku, že jo? Zlobí. Já nemám zaplý. Tady můžu označit, jako, aby mi tady nikdo nic neničil. A jo, já ti to potom řeknu. Po zombíku. Jo, 2 na mě. To začalo blbnout. Jsem. Vědry mám vypnutý. Začal skákat nějak. Zombíci, vy jste s kama vycházíte pořád. Co? Já už neruš, Adam, potřebuji pracovat. Už se to tady začíná rozjíždět. Zombie, vypadni. Jo, takže to je úplně jedno. Jo, jméno. Tam kropek. Takže to jsem vendu do zabit. Jak se tady? A vy mi řeknete, jestli je to stejný ten zvuk, který jste slyšeli to. To na mě chybí jeden. To naštve. A nechybí. Je tady ten vidr. Nechci umřít. Tak, teďka bouch. Je v end portál. No, nemáš kam, no. Tak to je jednoduchý. Jo. Tak už vím, kdo mi dodělal, kdo dodělal enchant. Adam. Jo, dobrý. Já mám Nether Staru. Proč jsi hmatal na farmu?
Nechápu. Já budu normálně prodávat Nether Starry. Za kolik? 10? No, za, nevím, 10 diablků. Inflace, miner. Jo. Jo, hoši, co jste se tady na mě spukli? Pomoc! Kamu, kolik je? Nechci nic říkat, ale po mně jde tak aspoň 10 zombíků. Jenom. A jeden tento, stroj s obcem. Jenom. Tridentem, jo. Jenom 10 zombíků. Jenom. To je hamba, ty. Běžte, běžte. No ještě creeper, to je fakt. Já vím. Tam na mě střílí tento. Tento na mě střílí tento. Tak, to by bylo. Jo, ty seš tam. To je teďka bomba. Teďka uteče, že? No, dostal jsem to trojzubec. To je bomba, protože jsou tady creeps. No, to je ono. Nemám trojzubec. Jo, pak kdo tady pohnojil farmu, teď mu tady vybouchl creeper. No. Mě zajímalo, kde mám ovečku. Zombice vycházejí z vody. No najdu jinou, že jo. Ale než se tady vůbec spawnovali, začali spawnovat ovce, tak to byla tragédie. Nemohl by se někdo vyspat? Nevím, ale mám na 17 vidrů. 8, 9, 10. 17. Tak, další vidr. Vidr star. Moje bejska se změnila. Ne, mi to nevychází. To nevadí. Tak, další vidr. Tak, další. Já tady jedu farmu. Jedeš farmu? Na vidr. Jak když ti padají miliony, ne? Asi. Jo, jo. Kolik mám toho skla? 7, tyhle to mi nedá. Jo. Bych potřeboval to kouřový sklo do mé. Já už sklo nemám. Já vím, že ne, ale... ametisu. Tak, čtvrtý vidr. To je úplně pohodička. Proč jsem to nedělal dřív? Jak já to mám vědět? Se zeptej sám sebe. Proč jsem to nedělal dřív? Mě to nenapadlo. Neměl dostatečný tu. No, kdo chce nejde starou? Dávám. Jenom dnes za poloviční cenu. Nope. Tady provedu. Kolik těch vidrů plánuješ spawnout? Já bych řekl, že až do zítra. Že je dome. On se načítá. Vás zabíjel jsem vidra ještě jedno. Kolik jich chceš spawnout ještě? Až do zítra. To jsi měl pravdu. Ještě dva. No jako teďka tři, takže teďka spawnuje a ještě potom dva.
A je to ten stejný zvuk, že jo? Jo. No. Tak další vidr. Nevím, jestli je to dobré, ale... Jdeš se dívat, Davide? Jak zabíjíš vidry? Ne, Adamo. Co Adamo? Co chceš? Pardon, ne, já tady zabijem vidry. Čas. Začala zima. No, něco si přej, ať nezmrzneš. Jo. Jupi. Nepadá, nedrstára. Jo, jde do endu. Co já mám ten food poison? No, dobré. Máš nějakou dobu, podle mě. Zima začala. A tady... Letí mrzno... Máte někdo normální ouky, ty plenky? Ouk, jo. Ale jestli chceš něco natěžit, tak si dej RTP, lomeno RTP a spavne ti to přímo do přírody. Ale ať máš postel. Home, já si tady dám jako home. Ne? Já jsem... Já jsem si to tady chtěl označit jako home, ale mě to teleportlo k vám. Už taky ne, že jo? Musíš mít postel nejdřív. No. Pak na to klikneš a nastaví se ti to automat. Když jsem tady, nemá někdo plenky normální? Víš, je docela potřeboval. Já bych, jo mám. No, chceš oak nebo? Oak. Chceš nedrstáru? No, dobré. No, teďka nemůžu najít svůj barák. Jo, já vím. Já si musím dělat postel, protože bych to zaště. Jo no. Bez postele ani ráno, kámo. Říkej mi kámo, kam na jsou na chodbě a hajzli taky, jo. Dejte to. Ale krásný to tu má hoček. Prčic. Dáš mi to po. Ty máš dávat. Ale ne. Odeslal. Ale krásný to tam máš. Ale víš ty co? Já plánuju ty obostalosti nahradit téma. Plinkama. Tady máš. Do prčice, jak já si můžu splít břízu. S černým dubem teda. Že tady dáš beacon? Co? Tak zdarma beacon, I guess. Jakoby já mám víkend, dejme tomu za 10. Jeden. A, děkuju. Očumíš na mě. Víkend se vidí ruku. Ale ještě nemám dostavěno a už tady mám nový zákazníky, jako. No, a tomu říkám domov. Kolik? Nevím.
Já nevím, že se to začalo drbat v tom streamovacím programu chvilkama. Dobrý den, jdi obchodník a chci se vás najít. Dobrý den, jsem Shady obchodník a chci se vás najít. Na co? Chcete leva nebo prava? Ani jedno, ani druhý mám 6, dostal se od Adama. Ale díky, no. A toto? A tady toto? Ty nemám. A jsi? Ne, teďka se věnuji něčemu jinému doma. Nikdo vlnu nemá, že? Vlnu má. No, vlna by byla, kdyby ovce nebyly vypleněny. Mám jenom jednu, takže jestli si chceš ustřihnout, tak dom ti ustřihne. No, nebo ti klidně dám, je to v ovčárně, ale tu bednu neotevřeš, to otevře teďka dom. Jenom bílou vlnu, dvě. No a stačí ti šedivá, tak si pak přebarvíš postel, ne? Já už mu nesu. Jo, šedivo. Tak mu to tam dones. Až mi teda zbík na ohni nemůžu vykopat. Můžeš, ruku. No a mám ho. A co s ním? Nevím. Čau, šéfe. Čauky. Čauky mě, tady máte dvě vlny. Dobrý den, pane, technické problémy. Zavolejte na podporu. Podpora je nedostupná. Zkuste to příští týden. Máš kde barvivo? Třeba budete mít štěstí. Kurník šopa. No a zombíci, brečte si, že se sem nemůžete dostat. On si tady postavil takovou kamennou zeď. No. Tak uvidíme, veď. Dobrej. Jakoby... No. Jak se tam kouká? Jakoby oni tady stejně polezou, okej. Okay. Čekaj, oni stejně zhoří, než tam vůbec dolezou. Pravda. Chytrej. Aha, ale na další naštěvnici. Tak. Nemáš náhodou šedé barvivo? Ne. Tak to nemám. Nechci, ale padám pryč. Ne, bit mi zombíku. Se zombíku jsi. Mám bílé barvy, očkej. Máš šere? A mám. Gimme. Počka, bírám. Ujo. Ale světle šedá, než. Zbavím se důkazů. Zbavím se důkazů. No, takže. Žádné důkazy jsem nenašel, nikdo je neviděl. Ne, nikdo je neviděl. Ne, dívej se, normální den v roce 59. Já mám horníka trojku. 3059, no, tam máte pane balíček. Pane. Pojďte mi tam tu pan věčku vezme. To je světle. Ježíš, tak nebuďte vybíravý, pane. Okay. Ty nebuďte vybíravý. Vy si pořád na něco stěžujete a přitom to máte zadarmo. No, vidíte? Inflace. Ještě jednu vlnu a měl bych na full postel. Ček máš, barelu, jsi slepý. Jste slepý, tak jste slepý. Budem. Kaďu. Do prčice, já spadnu dolů, ej. Co ty dělal? Ne, už je to zase už jsem myslel, že mě to zase odpojí. Myslel, že jsi zase moc rychlej. No. Udělal jsem si spawn point, jebi. Se musím dostat zpátky. Mám s tebou udělat beacona. No co, musíš si sehnat železo nebo cokoliv jinýho. Mě už tady jedno vypéká právě. No, ale na to je kolik potřeba bloků? To je 9x9, ne? Na velký beacon. No, jakoby 23 iron bloků.
Tak je minimo, jak můžeš postavit beacon. Základní je, myslím, 3 na 3, takže 9, ale nejsem si jistý. Jo, je to tak. Dobrej, Mr. Enderman. Pardon, ale je po vás. Já jsem teďka čarovní. Dobrej. Dobrej. Hopa. To jak děláte? To jste David Copperfield, ne? To tak umím. Pane sem. Pane, neptákujte tady okolo. Pane, vy jste mucha nebo co? No já ten malý Alfons mucha. Malujem obraz. No to víš, pínko. Jo, každý tady může spát jak chce, jo. Kdybys náhodou nevěděl. Takže můžu, třeba spát 24/7. No jasně, jestli to zvládneš tady v Minecraftu, no tak klidně. Jo. A dobré ráno. Co jsem to včera říkal? No jo. Ouch. Ale vidím, že vás tady obtěžují, tak počkat. Vaše security kupuje. Sekuriťáci, teďka mě to koplo. Vytěžil pět bloků a tudududu. Jo, někde v prostoru tady budovy, co staví. Je tam torčka doma, než se despawne, taky někde tam přilo. To přilo. Není. Ono budeme platit daně za nájem beacona. Ne. To je takové, to budete mi platit a já vám nechám zaplý beacon. Jo, jinak já vypnu elektronický nadávku. Ovladačem. A to ne? Tady pohledává random hráč. Ty tam máš hráča? Dávej si bacha. Kde se tu vzala mrkev? Zobrej, jo. Když by ti náhodou posílal just to, TPčko, nepřijímat, jo? Jo. Jak si teda můžu udělat, aby mi tady nikdo neníčil? Já ti to tam zvu. Normálně. Použiješ tušku a papír, napíšeš to. Ne, jen ten spawner na Iron Golemy, aha. No dobrý den. Takže. Nemáte nějaké, drevo? Máš tady drevo, ty slepý ty. Takže, nejdřív si uděláme takhle, jo? Máte pět dřeva, uděláte si jeden, dva, tři. Ale to nebo. Tak uděláte takhle přesně, že mám, tak si dáte devět. No prčič, Tak uděláte si devenou matičku, jo? Máte devenou matičku. Devená matika. Tak, kam to chcete expandovat? Hej, prosíme vás, tady od toho... Ha! Prděli se vám dneska. Lukas. Ach jo. Takže se to musí celé výmout. A proč máš zase poisoning? Se zpátky. I'm back. Takže, počku. Takže tady od toho rohu. Nebo vás bochnu já. Jakoby na mě to neplatí, ale... To mají za to, že mi vypínáš kokomelin. No takže. Takže tady od toho rohu, prosím. Takže od tady toho rohu. A... To mám to posunem takhle nahoru, jo? What? Mám to posunu tady k tomu rohu, jo? Já? Dome, máš tam, podívej se do chatu ve hře. Adam tam něco hezkého napsal. Ne, spavner na golemy. Ne, pozdějíc. Nevidím, nemám si to, no, mají jiný zina. Chtěl jít na písek a nemůže si prej natěžit, že mu někdo zničil lopatku. Tak ať jde ke mně, tam určitě nějak. Proč to vždycky nehodí? Dej to po A.
vede. What the hell? Dívej se. No, máš tady toto. Klikni na myši, pravím tady do ten blok, jo? Tady do ten blok. No, však je to. No, ještě jednou. Tak, a teďka si já se tím. Ježkovi oči, ono mi to nerflo i sklo, jo. Tak, dej to po A. Jakým tlačítkem si to tam zmáčí? No pravím. Teďka tady to rohu dej levým. Máš? Ne, já jsem tady dal primi na tento. Z toho vyrostu, nechte toho. Tě. Tak tady. Toto. On si tě chce získat, Adame. Klikni tady blok. Pravím, tady kliknu. No. Spawner kupovat teďka rozhodně nebudu. Že ale se on to... vonči koupí. Napiš mu, že teďka stavím. A že jinak toto. Děkuju. No. Ale že teďka spawner nechci. Tak někde jindy. Počkej, nebo já mu to napíšu. Okay. Takže. No, napíš lomeno res auto. Lomeno res auto. A když si tam nějaký název, třeba nemá si ta base. To je jedno. A potvrď. Tvůj výběr X je moc krátký. Ne. To má taky. Jo. Stačí autores, ne? Jo, ale to právě děláme. Tak napiš lomeno res create. Create. A tvoje, a ten název. Pak to potvrdí. Res create název resistant. Residence. Ochu, on tady má někdo další rezidenci. Počkej, jestli se to neláme, pokud jste blízko u Adama. Jak je u Adama? Je, co to tam je zatím, za tou golfovou holí, když se podíváš vedle tebe, nalevo, jako šikmo dolů. Stavený. Tady ale není žádná jiná reska. To je hloupost, to by mělo jít. Tak dej do téčka jako chat a... A dej šipečku nahoru. A zase to pot. Jakou šipečku nahoru? A pak ještě nesmí zapomenout skočit znova do toho, že jo? Do chatu, aby to potvrdil. Když dá lomeno res auto. Já už to tam nedám. Lomeno res create. Víkny, to nepotřebuju. Mě zabijou do té doby, než ke mně přijde vůbec. Ej jo. Já jsem si chtěl odstrčit. Já jsem nechtěl to, já jsem se na to vidíval. Ne, udělal nějaký bot. Proč mi bereš můj beacon? Nezvozím. Co? Tady dám ti druhý. Tak jo. Dva beacon. No tak já se to chci udělat. No tak. Dej tady jednu a tam druhou. Tady pravím, tam levím. Počkej, já jsem si to dal dvakrát. To je jedno, kolikrát. Dej preliminární. A teď tady nikdo nemá resku, tak proč to nechodí? Nemá to udělat do každého rohu. Však to právě děláme.
Dej to po. Tak, pravím. No. Tady pravím. Letím dolů. Tady levím. Tepo A. Tepo A. Musí to... Ne. Tom House. Máš, kterou jsem si to označil. Ještě jednou. Lomeno. Res. Jo, tak já si, ale chceš se zase zasmát? Já si doběhnu pro sklo a nechám ho tam, že jo, v bejsce. Res, create název, resistance. Co? Res, create název, resistance. No, tak napiš si tam název, resistance. Třeba nemá si ta base, nebo nemá si ta up. Nemá si ta key. Já si k tobě budu často chodit tady létat do těch velkých jeskyní. Mě to baví. Ale mě to prostě toto. Co ti tak nechce pustit. Jak ti to nechce pustit? Teda pustit. Učit. Jo. Učit. Nemám si to, prosím tě, dáš mi tepl a? No, ahoj. Ahoj, moje věcičky. Moje drahoce největší. Kde mám, co? Ty jsi mi sebral moju tu helmu? Já jenom helmu nemám. Moja diamantová helma, kde je? Nemizela. Jo, ona se, sama se vypařila. Nemám. Já nemám helmu. Nemám tu helmu, nejde malý krpat. Nemám, já mám tak svoju. No a jakou? Diamantovou? Vold helma. Jakou mám helmu? Já nevím, kde je. Mám vold helmu. Mula, kde je? Nevím. Ona se propadla do pekla. Do backrooms. Dělej, naval to. Já ji nemám. Dělej. Jej, hoši. To proč za ní se lukem se trefit nemůžu. Teď ti to nedaří, nebo co? Ne. Já ji nemám. Uing. Tak kde je moje enchantovaná? Nevím, někde v oceánu. Co? Jak střílí. Já si vylezu až tam nahoru. To proč? Co děláš? Hej! Tudududu, hrdina i blázínek. To je jako taková ta minihra. To nám skočí, není blok. Ne, já jsem se trefil ani nevím jak. Já mám půlku srdíčka. Já se vyspím s dovolením. Já užívám taky. Zombici půjdou po mně jako vždycky. Ne, zombíku, prosím. Dej mi prosím tu helmu, já ju nemám. Já ju nemám. Nekopíruj. Já ju nemám, já ju nemám. A ona tam někde bude schována, aniž by si toho člověk vůbec všimnul, že jo? Tony. Nemám tak svoji helmu. Jak na to pokrvím. Kde byl ten? Ta helma. Ta helma, já na to čekám. Prs, aha. Sorry. No, křivdění, že jo, no. On tam byl vlastně Curse of Vanishing. Tak ses teďka vytrolil a máš se za co omlouvat, no. No, já prostě to nemůžu dát. To tak zavolej starým velmistra, ať ti to udělá. Jak jsem to sám zkuchtil, ale bylo... Tak ať napíše helprovi, on mu s tím pomůže, když je tady, ne? No, napíš, lomeno musí být helper. Říká, kdyby mě to kýklo, byl jsi mu... No. Tady je helpro? Jo? RTCZ, ale je AFK.
A tak zkus si to můžeš, za to nic nedáš. Zkus si to můžeš, ale negarantujem ti, že to půjde. Bububu, otoč se. Bububu, bububu. Jsem skeleton a nebojím se použít můj luk. Jo, nebojíš se použít sám sebe. Okay. Tak, už je po něm. Inchan. Ta. Myslím, že to kdo dal. Tak nic, tak jsem to zkusil. Enchanting table. Enchanted. Table. Však ble. Petl ble. Ale ne. Já se tomu opravím. Masga. Pálí. Jak se jmenuje? Rta. Jakže se to jmenuje ta pitomozek na to území? Co? Lomenores auto a Lomenores create. Jde mi udělat resku. Já se pořád otáčím, ty vole. Napsala jsem mu, zkusím, jestli je toto. A poprvé ne. Se pořád otáčím. No, minimálně 2 roky. Dva roky, 2 minuty, 2 sekundy a tak dále. A 2 dny, 2 týdny a 2 měsíce. Máš víc těch plenků? Nemám víc plenek. Sorry. Musíš do toho, do drogerky. No, asi to koupíš za 10 korun. Můžu si počít nějaké ty, nějaké bo... dobrý, mám. Co? Díváme se do kosti. Jo, já kosti nechci. Jdem. Okej. Okay. Dobrý den. Já řeknu dobrý den a umřu. Tak. Já. Co děláš? Počkej. Sorry, do market. Můžu si počít sekirku, abych natěžil... Nemá dřevo? Ne. Tak vrátí to, jo? Neboj. No právě, neboj. Víš, jak to dopadá, že jo? Jo. Neboj. Neboj se, neboj. Ono to bude nějak, to dopadne. Máš zdarma candy? Má candy, nebo co? What the hell? Kecáš. To se prostě lagu celý tento. Zrovna na tebe zabíci. A já jsem parkourist. Tady? Ne. Jsi minus tady. Já před ním tou sekerkou zničím strom a musela na Minecraft. Dobrý, no. Proč ne, když už. Z toho dostanu taky kašel kvůli vám. Ne, kvůli mě. Jen kvůli vám. Máme černý kašel ve škole. Ty. Počítač. Drvou. Ti to jednou povedlo, nevím na koho to bylo míněný, ale dobrý. Co já? Ne, tady Adam psal něco. Zase nemám místo. Nemáš uhly? Víš co? Já se tady dám. Došlo. Musíš jít natěžit do přírody, Adame. No a tady máš, pane Bože. Jabka. Dobré. Porčalko. Ale já vlastně jedu random teleport.
Jo, Pak dám ten je fajn. Jdu do toho speciálního světa, kde ty vole... se to bude. Sklo, písek tady mám skoro všude. Ne, spíš bys potřeboval uhlí, ne? No a kvůli tobě jsem zase... Dobře. Já nemám sekírku, tak aby si mi hodila. Fajn. A já to by zase... Kdyby to všechno by bylo. Aha, já tady nemám kvůli sebe písek. Spoždění, Adame, jo, to je pochopitelný, no, že může mít spoždění, jestli se díváš. Tady sklo v shopu? No, je, to nekupuj, to nekupuj. Pokud nemáš hodně peněz, tak jako... Doporučuju... Pokud nemáš taky... Doporučuju nekupovat zatím. Chicken strips? Bože, to by daleko. Suroviny. Tak tu musím vzít. Tak. Tak už vím, kde bereš ty tyčky. Má někdo prosím písek? Nebo aspoň sklo? Tyhle, skoč si. Jo. Písek mám, sorry. Ahoj. Dobrej. No, dobře, ty jsi rychlejší než stíhačka. No, vidíš. Takzvaně no, random to teleport, to využívám. Vidíš, hotovo. Sklo? Tak. Rovno. Tak. Moment. Maserová smrtelná, ta sekerka. Nesmrtelná, ty smrtelná. Počkej, já zase... Jo, a kde je teďka Adam? Ahoj. Čau. Hej. No, já myslím, že mi donese sklo, ne tunu dřeva. Jo, tak si vypálíš si, ne? Vypálíš si. Dostal si dřevo a ještě k tomu zadarmo, co? Jo, a pořád remca, no. Opravil to aspoň ten Adam. Neopravil. Mohu na minimálně tu tvou. Co tu zase udělal ten chlap? Nerozbit a vrátit, jo? Okay. Jupi, mám písek, natěžil jsem ho. Písek. Jo, potřebuji taky nějaké sklo, protože... Upravil ti brnso... brnšňo? Pálím to, že? Co je brnšňo? Nevím, asi jeho čeština. No to spíš bude překlep ta diakritika, že jo? Já se nemám rád. Tak. Tak si něco, si dej něco sladkého a třeba se to změní, ne? Počkej, kde mám? Položím. Já jsem chtěl položit tak... sklo, ale já jsem ho položil o blok tam, kde jsem ho chtěl. No, to máš taky fajn, ne? A víš, Davide, že jsi takový kamarád, tak ti donesu elitru. Ještě, že mi ho Domča Domhaus doučil. Co? Nic? Já si tě dám navíc. Co? Dělej, řekni to. Ne, on se stydí, nech ho. Vlastně. Co? Je to jenom peču sklo. Asi jiný kraj, no, je to možný, no. Mně roste tulipán na tom. Iron. Já myslím, že ti roste tulipán na hlavě, ale dobrý, jo.
I když to by možná bylo taky možný ve hře. Tak to je málo. Kdo mi píše? Oj. Tak kde máš tu svoji sekiru? Sekiru. Ty? Kde byla? Kde byla? Hele, necháš ho? Byla ta elitra. Fko. Ježiš, Adama zabil z pavouk, hajzlík. Tak. Laglo se mu to. Tak na. A díky. Tak tohle by mohlo být, nemusí to být celý. Ještě. Hello. Hello. Jdu se zrnejtit. Na. To on je slepej. Oh. Na. Mhm, tak nedám ti bolu. Ale chtělo by to teplej čaj a bude ti líp? Dome. Teplej čaj, kdybych měl. No, to by ses musel dojít, že jo? Mhm. No, tady máš trupany. Nevím, k čemu ti bude, no, ale... Nemám písek. Nemám písek. Zas nemám písek. Nemám písek. Ne, ale já budu ponorka. Tady je, a je mi zima. Ponorky, máte tady... Co jste řekl? Nic, pane. Je někdo blízko postele z vás, si? Já! Já jsem oknem. Nemůžu, jsou tu monstra. Ty jsi mi rozbil okno, za to si zaplatíš. Koukej na ten damage. Tak já se teď musím... Máš tady hodně ruch. Bude líp, jo? Adam. Ne, nebude! On mě hodil mezi zombíky, parkant jeden. To je za to, že mi rozbíš okno. Já se ti nerozbil okno. Ne vůbec. Ne, nerozbil. Ty jsi tam neměl ten, klos tam neměl. Parkant nemalej. Měl jsem. Ale pozor na slova. Rýmuju. Jeden. To tady se nepotřebuji. Ještě jedno mě zhodíš. Tak. Jakoby teď už vím, teď už mám nachystané ty raketky. Hele, teď mě můžeš schodit, mě to je. Ne, teď už to radši dělat nebudu, že? No, jo. Musím kvůli tobě opravit okno. Jak já? Ty tam, vidíš, není tam žádný damage. Jo, vlastně ty teda máš permission. Nemám. Ty nemůžeš craftit? Nemůžeš? Můžu. Což já nevím, tož... Že zavolej si ho. On se mu toto napsal, on to je jabka. Tak třeba dělá něco nebo zařizuje, že to nemůže vědět. Já jsem myslel, že nepůjdeš! Hej, neřvej, praskne mě bubínek, co blbneš. Já tady máš, buď dobrý, letím. Ale už to vypíne, jo? Bubulínek. Tak. Tak, nech si jídlo, já mám doma dost. Teď už nemám povolení tam chodit. Budu jenom u sebe a budu tady stavět. Ale do prčic. Tak vypíkár na kolu. Bude se to stavět, bude se to přestavovat. Bude velký menč. Kdyby jsi udělal schody nahoru, nevíš? Nevím. No.
Jasně, ještě spadnu dolů, no nevá. Přiblížím se k tobě a... Mhm. Že to nebere dřevo. Tvoje teplota je příliš nízká, zahřej se. No, to torčku nebo oheň, jo? A nebo tě to zmrazí. Jsem tady u torčky, nic to nedělal. Musíš na to víc... Musíš na to víc dýchat. Tak další zábava. Další vědra. Mhm. Já vždycky kouknu jen tak lehce na stream. Přemýšlím, jestli to není, že někdo dal follow nebo takhle. Já nevím, co mám dělat s těma netherstarama. Ty budeš muset začít fakt prodávat, no. 9 netherstarek prodám, ale co když bude 2... Bejsku jsem se upgradeoval. Okej. Tak. Snad naučím ještě skákat, tyjo. Přemýšlím, že si zahraju ten parkour. A u toho budeš rageovat, ne? Jo. Malinko. Je do skla nebo málo? Pět. Tak, trochu jsem si bejsku toto vylepšil. Mám tady plot. OK. Ještě musím někde... branku. Je. Yeah. Říkal jsem, že už tady nepůjdu. Jo, už si to říkal několikrát, ale nevěřím tomu. Já jsem si tam zastavil obelem home. Bude vidět. Budeš muset dát někomu TPčko. Komu? No, aby ses dostal domů, ne? Já mám litru té doby. To tady by mohlo být. Tady udělám jinde. Ne, na lopat půjdu. To... jdu na... Teďka jenom najít. Je, hele, písek. Tady je. No, to je rychle. Ne, jasně. Takže 9. Už zase seš tu, nebo kdo to je? Nikdo. Jo, jo, já už tě poznám, občas. Jak foukne větříček, se tady. To nic, to je jenom větříček. Jo. Tak to měl. Tam netrefím, a proto. Bum.
Mě zblbne, že já pak nakonec zase položím jiný blok, než bych chtěl, hej. To proč dělali? No. To mi tady dělá díry dobé. Podlahy. Tady by mohly být schody nahoru, ne? Bez boku, tady co myslíš? Tady mohla být eskalátor. Jo, ale žádnej nemáme. Když on se dá udělat, no. Tak. Nedívej se. Já se dívám na to, co dělám, ne na to, co děláš teďka ty. Ne, nic si neviděl. Dobrý. Co jsem měl vidět? Hele, ne. Ani náhodou, no co tady jako... Já bych tady neudělal, mě by to bylo líto. Celou noc jsem to tu kopal. No. Tu ani náhodou, ne. Ale to je nesymetrické. Pane bože, mě to láme oči, mě to láme pomoc. Počkej, já ti to může lámat oči. Je to nesymetrické pomoc. Já ti prdím na symetrii. Musel skončit. Přemýšlím, kde udělat schodiště, čiče. Nevím zatím. Ale, ani ty dýně. To s dýněma. Tam zas něco vadí na nich. Nejsou symetričky. Pardon. Kolik máme skla? Já mám u sebe... Nevím, přepaluju. Tak. Skoro. Když jsem dal někde asi... Buď nechám bílý, anebo... Jo, tady někde by mohlo být schodiště. Tady. No, takhle no. Tak nějak. Asi nejvhodnější. Takže já nemám schody, já mám jenom 6 cobblestoneových. Chceš kobl? Ne, nechci, ale jenom říkám, že mám 6 koblových, že jo. Že nevím, z čeho bych to mohl udělat. Zatím teďka to řešit nebudu. Nalítl do mého domu. Ups. Že tam spadnu. Já třeba tu teplotu úplně jako vypouštím z hlavy. Jo, já už si toho taky nevšímám, ale si pamatuju, že jsem fakt jednou málem zmrznul. To bylo v ty první. Já vždycky, když chci žít jako vyletím nahoru. Tak vyletím úplně nahoru. Aha. A začneme mi být zem. Minus 12, furt. Furt domácí minus 12. Jele, kontroloři. Toši. Ale furt, no. Jsem jakoby 1000 bloků na zemi. No. A už mi došly raketky a už padám. To musíš rozeběhnout a pak bude dobře. Jedu 300 km za hodinu. Aaaa! Neřví, moje uši. Bacha. Ty jsi se pozval? Jo, partička.
Zjedí to na jednou ti. Jo. Asi kolik rumpáčů by jinak padlo, ne? 20 metrů je to. Minimál. A nemám jídlo. Na, pojď sem. Dobrý, jdu domů. Tady máš hnilé maso, jestli chceš. Hnilé mám doma. Já už nemám snad dřevo, hej. Hej, hej, hej. Pozor dávej. Veliký. A jestli se někdy budeš nudit, tak si půjdu Daniela Landu, bourá jenom blb. Mají to na YouTube, jsem to dneska našel. Je to o autech, jak máš řídit a tak. By tě to náhodou zajímalo. Já už nemám místo. A jaká byla hora? Vysoká. No. Už mi to vůbec nepřijde divný. To ti nepřijde divný? Ten fate. Jo. To nějak vyřešit. Dej to trošku odkryju. Skeletoni. Ale mohli by taky něco dělat, ne? Tak. Tak by to mělo teoreticky. Pokud to bude, pokud to fungovat bude, tak to bude pěkně blbý. A nefunguje to. To ti nefunguje. Dělám nový design mojí farmy. Je takhle. No, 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 no. A je. Oh, ono to funguje. Udělám trošku jinak. Tak, teďka tady ještě udělat hopry. A bude to automaticky třídit. Do prčic. Vždycky zapomenu na tu lopatku, tyjo. Jsi rozbil? Jo, rozbil jsem si kus budovy zase. Jej. Buď běsílej, tak to už chvíl. Ojej. Hop. A není to zas tak zlý. To mám opravený. No. Au.
Au. To není praš. Ale no tak. Já si asi koupím další spavn. Jo, na co? Na prasata nebo co? Nevím, na nějaké monster. Hydra. Já potřebuji... Uši, běž ty. Aspoň, aspoň, aspoň. Asi ten skeleton. A skeletony, ty jsou dobrý, když je spláchneš, ne? Tak skeletony si koupím. A potřebujeme ještě ten jeden creeperový. Aha. A teda musím říct, že ten oheň je pěkně hnus. A jo no. Tak, to by bylo. Nemám je rád, nemám rád kryp. Nemám je rád, jestli skejhat. Nemůže tady vedle mě stát. Není tady pavner na strej. Nevím. Na ovce tu je, to vím. Konečně má. Fí. Dobrej, brzo. Vím, že vás tady obtěžuje pavouk. Jo. Je jenom malinko, ale vůbec mi nevadí. On spíš dohlíží. Dohlíží. Pojáda. Kojo. Jak bych řekl. Padla mi kojuna do boty, ale skojo dobrý. Já si to nemůžu tohle odpustit od toho stejně známýho. A já si tomu nemůžu. No, 9 bytů, hotovo. Kdo chce 11, pardon. Kdo chce být ten, rozdává. Nehlaste se všichni. No, mám jich hrozně málo. Jdeme beacon z... Beacon cap. Cap teda. Já se jdu udělat beacon z hliny, který bude...
Yep. Tundriky. Ale no tak. Doufám, že ten... Tože co? Jaký? Nevíš, jak... Občas se mi koušeš, jestli máš mikrofon daleko. Nevíš, jaký chci postavit ten... ...book. Nevíš. Nevím vůbec, nevím. Já si půjčím tak trochu iron. Jo, tak pak mi to dones, až budeš mít, jo? Tak já si udělám teda ten beacon z koblu. To nejde, ne? Da. To je novinka pro mě. Se pojď podívat ven. Moment. Jdu dotěžit. Počkej, já ho ještě dostavím. To nemůže fungovat ve skoblu. Zasprankuješ, ne? Se podívám. Okay. No, se pojď podívat. Už běžím. To má funguje. Tady. Kde tady? Když někdo řekne tady, ty fakt děláš prču, to tohle není možný. Dívej se, no. Tu máš. Já jsem si říkal. Ale myslel jsi. Ne, říkal jsem si, že tam je něco špatně. Takže... Up. Nedostal z toho záchvat trošku? Ne. Co? Se jenom tiše směju. Jo, teď jo. Tě směju, tiše prdím. Tiše souhlasím. Tě souhlasíš. Okay. Protože vlastně beacon je někdyby sklo, takže může propouštět ten beacon. No jasně, no. Přemýšlím. Co chceš, haste nebo... Já zatím nechci tady nic. Já spíš, já spíš potřebuju vlastně, trošku... Zbalím, takže... Trošku místa, že jo. Mám tady nesesucení zbalit. Takže tak, bude cestovní beacon. Aha. Uh-huh. Tak. Dobrej. Ale do prčic. Máme spítku. Okej. Okay. Já bych potřeboval akorát tady ty, co přečtívají, ty dva. Ty se tam pak položil zpátky, jestli můžeš. Uděláme si dva.
Zase mi to ustřelilo. Tak máme oboje. Máme haste i speed. Mhm. Minus 2 to bude. 2 minus 1 to je. Minus 1. To bude 3. Nevím. No ale. Ne. Dík. Dík za ní. Ach, nebude to zajímavé. No nic, užívej si. Už končíš, nebo co? Ne, jdu zabíjet věc. Jo, takhle. Mám na 3 věc. Když je to mega i. Aj, to se malinko přehnal, no. Potom? Vadí. Pod tím pálem. Mám ještě 2. To je vždycky to se mnou malinko trhne, nechápu proč. Já takhle ještě nasbírám toho loft. Jo, lovce, jsi změnil profesi? Já jsem měl lovce už od začátku. Já jsem si změnil building na craft. Takže, já mám jeden blok. Tak a poslední. O, stavitel 6. Ty krásně mě to nedalo o kousek, jo. A ještě, tady mám 2. Potřebuji ještě 1. Ty máš 1 březový slab? Ne, ale mám březový plank. Jo, tak... Tak užívej. No. Ty vole, ne, tady rozbil. Jo, tak čau, jdu. Já zase letím. OK. Dobré, já pomáhaj lidem, jo. Jo, máme tu další 2 byky. No. Vidím. Nemám na jeden velký. Hoř. Ohýnku pápolej, mocnou sílu udolej. Víš, kdo to, kde, v jaký pohádce, anebo kdo tam hrál ty pohádce? Ne, ale znám to. No, ta byla ta, jak ona se jmenuje, do prčic. Ondráčková, ale teďka nevím. Nemám. Bych potřeboval trošku dživa. Tady. Jakého dživa? Řezovýho. Hele, teď... maximálně ti přinesu jeden ten. Jo. Jeden. Protože tady jsem si to rozbil, že jo. Milem jsem nedal shift a nazdar.
Tady 300 euro. To bylo. Já sedím. Jsem si sednul. Jak ono se to sedá? Pravým klikneš na... Pravým a podržím shifta, jo? Nebo jak to je? Pravým, ne, jenom pravým. A, jo? Jump boost, resistance... Jo, už to mi... To mi to podařilo. Hop. Máme... To nemáme. Tady bude. Že máme haste. Jo, jsem nějaký rychlejší. Asi moc cukru v těle má moje postava. Asi. Jo, tady mám ještě pár ironů. Hodíme. No, ne, zrovna teďka, když jdu pokládat sklo, jo. Tak, počkej. Tak, a tady je to. Tady je to. Hej, stavka tady. Tam. Ach jo. A je rychlejší. To nevymyslíš. Aha, já, to, že jsem vypnul ten. Nezměnil jsi trochu design? Jak design? Na sobě postava, nebo co? Ne, jo. Země. Jo, takhle. Vidíš, tady parkujou ty bohatý. Aha. Jako, to je... To je bez komentáře. Akorát bych potřeboval sem, kdyby jsi dal řízu. Jenom jeden slov. Chceš vidět, jak to vyřeším? Ale já to chci, aby to bylo jako o jeden vždycky, víš? Tak tady to o jedno zkrátím. Ne. Ech. A stejně to furt... To? To nevychází. To je taky trošku jinak dělaný. Ale já nemám řízu, tak počkej, tak já jdu natěžit jedno. Jako já už jsem všechno vyplácal, no. Nejlepší prostředek na... Vy? Mám chleby. Hotovo. Dík. Vžum. Málem si dostal sklem do voka. Ale vážně ten oheň je hnus, když mě zapalí ten zombie. Jo, není přesto vidět, že? No spíš je to nepříjemné. A nejde přes. To jsem farmí spíš. Ne. Lejzatele dělat to nebudu. Vydrž prčka, vydrž. Co tady je? Pět skel, to dávat nebudu. Takže, kde tady byl jeden?
Jeden tak. Tam. Co vylepší? Bude. Bude. Bude, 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 pod otače, otače voda, bude, bude. Bude. Bude voda. A nakonec tak. Toho vyleze Robin Hood. Takový. Vždycky tě prostě něco napadne. A kaptákovi nám vždycky ze mě může vylisnout, to je pravda. Tak, jenom tady to. Tady to. A počkej. Tak teďka jsme bez hejstu a ještě bez... Kam na iron, iron. Mňau. Já tady budu chvilku a... Kavku je, když chceš. Za chvilku... Využiju tady... Budky pro Adamka. Já musím dát pozor, abych si to tady neodpálil. Vážně? Zas noc. Jau. Zas mě ukáž. Takže. Mohli být schody nahoru. Mm.
Chybí ještě... Dark plenky nechybí, dobrý. Tak. Mám udělat jenom jedno schodiště nebo dvojity, co myslíš? Asi dvojity. Dvojity bude lepší. Já bych vážně vylevil ten beacon až na regeneraci. No, je, hele, jambu. Máme jambu. Okej. Okay. Juhu. A není zas... Je, hele, hlava streje. Bude lepší jambu, streje, speed nebo ohy? Teďka nevím, já teďka nad tím nepřemýšlím. To je zlo. To je jenom... Tady bych mohl vybrat půlku, ne? Mohlo by se... nebo já si tam skočím. To nestačí. Oh. Tu tři, to je na ní. Teď jsem tam dal... Ej, hlava! Ta druhá. No jaký je rozdíl mezi těma hlavama, ne? Mhm. Tu mrňavý. To mi tady otáčel se sklem. Vím. Ale jako... Někdy se zase budem muset jít na písek, protože žalostný. Takové jich být. Tak musíme svítit, ne? A to dáme pak nějaký barevný věci, ne? Mám sklem. Bílý. Jajk. Kat. 26 smrků. Můžeš prosím tě přijít sem, nebo jako k budově jenom? Ano, přiletěl. No, tak počkej. Udělej z tohohle schody, prosím. Jasně, teď se mi to otočí zase. Jenom krům ten skráč. Jsem tě hodoval. Ne, dobrý, ale já ho neměl... Ups. Neměl v ruce, víš? Mám smysl. Jeden blok. Já musím vyběhnout nahoru. Vybrat jeden blok, abych ho tam dal, ne? Já ty už ho tam dal. Mě trolíš. Ne, ale já jsem říkal, že... V pohodě. Já myslím, že máš jenom ty schody, víš? No,
No tak, ty jsem ti taky hodil. No jasně, mám. O. Už došli, ještě mi chybí takových raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Ty šest. Ze smrku. A já už žádný dřevo u sebe nemám. Tak já to ne. Já vlastně dřevo. Někde budeš, jo? Proč? Rizu ti tam taky dáváme. Jo, to můžeš. Ahoj. Čau. Dodávka. Nebo dej, já to dodělám. Ty, já dodělám. No spíš potřebujem donést ještě tak jeden stack skla, já tohle to doma sknu. Já mám ještě 17. Tak já mám 40. Dobrá, tak by to mohlo jít, počkej, tak ať se nepletem dohromady. Jednu stranu, já druhou. Tak. Go. Jde to. A tady máš zbytek a... Jo. Tak. Tady asi nebudem nechávat nějaký chod, co? Ne, to může být. Kdyby mohly být všechny emeraldy. Jo. Chceš si počítat litru? Ne. Aby si zažil tu svobodu. Jo, já si dám fly a zažiju svobodu taky. Jo, ale to, když tě ta země přitahuje. To jako, máš kreativ, ale... Tady to je prostě svobodné lítání. Ujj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 
Takže to nemůžeš vidět, jako já to vidím. Ten tvůj resurs. Ne, normálně. Přijde to. Bych dal. Brej. Isplo. Tady je ta bříza. Já ti řeknu, kam je položit. Třeba tohle... Yeah. Tady jak jsem, tak tohle celý zadělej. Celý mám. Tady je tady ten velký flag. Břízou. Ale můžu využít tady to. A jestli máš Darkwood, tak bych tam udělal přepážku. Jo, vím kde. Pak tady je to někde velký. Tady bude ještě sklo nahoře. Kolik mám sedm? Dělám. Jenom jedno mě zbylo. To je fakt ramata. A ne, uděláme přepážku. Brzy. By to mohlo být dobrý. Je to v podstatě skoro dobrý, ale... Není materiál, ale já to dál protahovat nebudu, že? Je hodně pozdě, taky 10 pryč. No a na to, jak to tady předtím vypadalo. A je osvětlo. No a pak si musí sehnat nějaký další věci. Není materiál, bude se muset natěžit. Vychoceno. Páni a dámy, my se s váma loučíme pro tento stream. Mějte se fanfárově a zase příště. Zase.
zase po mně. Jo, vždycky.